Oni se s tím přikrývají. Jo? Je tady. A ty podměny používá k chrání? A ne. To se lekla. Proč bych tě pohladit do mě? My jsme se mohli pohladit, že? Víš to. Pojďme tady chytám ten nos, podržíme ho. Jak tam ještě uradím, já jsem to bylo. No. Tak to mají asi jídlo, ne? Kdy tam jsou díry na to? No, třeba jim to dává něco. Mají rádi mraveny? Jak tady hrabou ty mravenci z té půdy? Oh, podívej zas, to je ten zvěrovec. Termity. Termity, no. Zvěrovec. Co to dělá? Čucha. Čucha ti kdeze? Asi mu nevoní. Zatkal jsem se. To ten čmuchal, o. Ty zuby kupy. Čmuchač. Ojej. To je tak moje státní zvíře. On se kopnul. Ježíš. To je bobek. O ten spodní, že? O tady ten. Božátko. On mu chce pomoct, že? Asi. No, to nevím. Bobek. On mají tolik síly do toho? No, asi jo, jo. Božátko, dívej, jak mu chce pomoct. Při nehmě. Tyjo. Půjde mravnečník fight. Božátko. Jak ho drží ten druhý, že? Lepš, klid. Jež chudáček. Jak ten ho uklidňuje, že? Ty to natačíš? Božátko, fakt. Mě ho úplně líto teďka. Prostě dávají dolů, že? Nahoru dobré, ale dolů prostě dávají. Ale on se kopl tady o ten vrchní. O ten vrchní se kopl. Jo. On tady strkal ten nos. Prosím vás dovolení, já tady mám branečku. Hele, nechte to.